blízko u tohohle. Krok pod padáka přibrzdit, do mě nepředběh. Ještě brzo pípá, ještě nikam neletím. Thank you.
dále v tom směru. Tak. Ještě lomka jedna, lehká jenom. No a na 50 do brzdí, aby se ti to zpomalilo. A plná brzda. Dobrý, tak Luboš je dole. Kde máš frekvenci volnou. Vidím dlouho, je tam jedinej, teď už jdu. Máme tři pocevy, takže bude.